Ahoj, já jsem Maki a vítejte na dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau. Dneska tady mám obě, který prej se mi bude strašně líbit. Kvůli tomu, že tady jsou žáby. Já jsem tady nechala tu začáteční stránku, kdy prostě ta žába je cool, jo. A ne, že ne, ale hudba k tomu je celkem taky dobrá. Já jsem na to celkem zvědavá. Jo, dáme si easy. Ježiš, ne, no to je, já jsem si tam mohla odkliknout, že to nechci v první osobě, že jo? Jo, já jsem si teďka taky všimnul, no nevadí, no. Nesměla jsem tohle, to nevadí. Ježiš, ta žába, ten cool. O, já jsem čekala, že se bude to otáčet podle vás, tak nevadí. Oho, můj bože, proč tady záchod? Nevím, mám takový blbý dojem, že nás v podstatě, že jsme se nechali spláchnout a že jsme se spláchli do žabího světa, nebo nevím. Asi možná jo, abyste pochopili, proč Venda říkal, že mně se to obě bude líbit skrz žáby. Mám to, že žáby strašně ráda, nevím proč jo, ale prostě těším se na to období, až budeme chodit na houby do lesa a jsem takový ten člověk i ve svých pomalu 25 letech, tak radši chytám žáby, když nějakou vidím, než abych sbírala ty houby, ale to nevadí. Jo, každý má jiný koníček. Nám se tady otevřel nějaký teda poklopec? Spíš koníček? Myslíš úchylku spíš jednou, dobře, ne? Dobře, možná úchylku, jako vedle nás, tam je rybníčku, tak tam hodně, jedna žába vždycky v noci tam kvoká? Kváká, jasně. Kváká, kvoká, to dělá slepice, kváká a je to trošku jako, občas si říkáte, držu žubu, ale jinak jako je to strašně cool, takže pokud máte taky nějakou uchylku ohledně žab, tak vítejte v klubu, nejste na to sami. Takže tak, my se jdeme na to, co to máš okolo sebe? Nevím, to máš, když máš háčko, tak máš nějaký free itemy, můžeš tam něco na sebe nandat, ale no, bezbytečný. O, my tady ono se to zavřelo, do... Aha, počkej, to tady po nás střílí, ta žába. Aha, já jsem si říkala sakra, co nás to zabilo. Dobrý, tak byla to žába. Co je, že jsem se toho až teďka jako lekla. Jeme, ta žába jde po mně, jde po mně, ty tam otevřeš bránu a ona po tobě začne skákat. Ale víš, co nejhorší, ona střílí přímo proti tobě, ty koule. Jasně. Ale tam má nějaký žeton, já ten žeton chci, ale... Já jsem si ho nevzal, jsem se na něj vykašlal. Já chci. Pojďky, utíkej! Dobrý, takže teďka musím tohle... Utíkám, ačkáte, já to chci vidět. Ježišmarja, ježiš, to je tak roztomilý, jak ona skáče. A ještě to dělá takový ten zvuk. Já teda jsem neslyšel vůbec nic, teda nevím. Jo, dělá to takový, přesně, že něco skáče. Tady jdeme po leknách. A můžeš si vybrat, kudy chceš, podle mě. Počkej, není tady zase něco zadarmo, nějaký žeton? Vypadá to, že ne, dobrý, tak já... Já jsem to nesebral, nevím. Proč by někdo chtěl jít tady úplně tou dlouhou cestou, že tohle je takový rychlejší, jednodušší, nevím. A dobrý, jdem dál, tady se ono to vypadá, jako kdybychom... Pro co jsi tam šel? No, protože jsem se spadl. Aha. Ono to vypadá, jako kdybychom byli teda v nějaký jako... bude to znít blbě, ale řeknu jeskyně, jo, ale prostě nějaká děura v zemi, prostě nějaká žaba, která se asi ráda třeba hrabe nebo tak, nevím. A prostě my tady... žabí dimenze. Žabí dimenze, celkem zajímavé, jsi to popsal. Tak, tady někde prostě, tady v tom jako chodíme, absolutně nevím, co je tohleto, jo, vypadá to trochu jako mák? Vůbec nevím, ale prostě ti to vyšvihuje nahoru, no. Ale takovou, počkej, kudy teďka mám mít? Jo, tudy jo. Aha, počkej, to mám Maki, až mě uvidíš, co mám. Počkej, nevím, kde seš, ale už tam doskáču, jo, prosím. Ono je možný, že to neuvidíš, ale... Nevidím. Vidím takhle, tak... jako, že máš jako zvidlou ruku a to je všechno. No, tak popojdi. Máš leknín v ruce. Hezký parapič. A teďka se připravím jako ve Fortniteu. Ježišmarja. Je, ono to nelituje, jakože můžeš fakt jako jak padákem, no. No, vždyť vidíte? Ne, je to kouzelný, je to kouzelný. Takovýhle parapíčko. Počkej, kam mám jít teď? Teďka? Já teď taky nevím. Možná tudy. Vůbec nevím, kudy mám jít, ale ne, tudy asi ne. My si musíme nejdřív, já už to chápu, já spadnu dolů, protože chcípnu. My si musíme nejdřív otevřít nějaký ty dveře. A ty dveře si otevřeš pomocí toho, že tam vidíš tu červenou, no. Jo, tady to holka ochcela. Nebo kluk, nevím, kdo to je. Počkej, okay. Ty krása, to bylo hustý.
Hustý. Dáme Ečko a jdeme dál. A ono se ti to i zavře, když vlastně to paraplíčko jakoby už se šlo střechou. Jo, jasně. Protože tam tudy, já jdu tady tudy jednodušejc teda. Jako doleva si šel? No. To mě ani nenapadlo, já jsem šla tam prostě podle té čáry. O můj bože, to je tady to takový jako, co? Kudy mám jít? Tudy třeba? No je to takový jako opravdu, že najdi si svoji cestu, mně přijde, že jako je to úplně jako totálně jedno, kudy jdeš. Rozhodně, cool, což rozhodně to bude fajn. Popisku videjka samozřejmě můžete hodit like a po případě mi tam něco napsat moc hezkýho. Takže tak, třeba jak jste se měli teďka třeba, nevím kdy to vydám, ale třeba o víkendu, co jste dělali, jak jste se měli, ano. Cvakla jsi to? Ne, tady ještě ne, vidíš to. Vidíš tam to, tady máš totiž pojdeš. Poklop, víš, tady máš a ty to musíš skočit. Já, teďka zase jdem. To je hustý, teďka bychom se teda totálně jako rozsekali, že by z nás byla asi placka, což asi nám nevadí, jo, takže jdeme dál. Tady jsou kanály teda, ano. Kanály, ano, jak ty nesmí chybět, ale jsou to originální kanály. Jo, to bylo teda, s ventilačkou. S ventilačkou. Ježiš, tak to se mi líbí, jak tady je přidaný tohleto, že vás to úplně jako vybustí nahoru. To je celkem dobrý. Není to jako trampolína v podstatě, ale je to ten vzduch, nebo větrák, nebo či co, nevím. A je to cool. Ečko, se kam musím teď? Vrátit zpátky, nebo? Ne jo, počkej, nemusíš, já půjdu tudy. Aha, tam ještě musím ještě jeden odcvaknout. Ale tam já nedoskočím, takže prdlajs. Co je? Vážně jsem šla za tebou a já jsem právě spadla. Nevidíš. A mě to celkem vyděsilo, protože tam vlastně já jsem neviděla, ty jsi tam šel a najednou si zmizel a já spadla dolů. A teďka jako musíme jít zpátky, jako fakt. Jo, no, musíš jít zpátky. No to je ale dobře, není to hovadina, ale chápeme se, je to prostě hodně času. Jo, Maki je prostě lína. Jo, ale kdo by nebyl, já přiznávám, jsem lína. Jako veš, a dobrý, tak už za chvilku teda jsme u toho, Vendo opět tam skočil, tady to projdem, tady to nás to vybůstí a líbí se mi i tam ty partikly, jak vám to tam háže, jakože tam teda je ten větra. Mám lampu, dobře. Bojím se toho, že nás něco bude nahánět, ale velká žába. Já jdu doprava. Už to nepamatuju, ale budu. Hele. Berto, jo dobrý, tak vlastně tady. Já hustý, ona to tam ukazuje. Proč mi přijde, že jsem tady něco slyšel. Pojď za mnou, skvěle to zkusíme. Ježiš, teďka, ono to jako, ono je teďka blbý, ještě navíc. My to točíme ráno a já tady mám brutálně jako světlo, takže teďka jako ta moje obrazovka. Pojď, hele, koukej. Je v celku přesvícená. Jo, takže když půjdem tudy, tak půjdem rovně a už jsme tam. Počkej. Tudy? Jo, to, exit! Jo. Super, takže to mám přesvícení, hodně mi to tam svítí a pak ta obrazovka je úplně ne tak dobře vidět. My jsme se teda propadli, chápu, byla to v podstatě. No to je hnus. Lest na nás. Proč tady jsou takový jako schnilý ryby? Vůbec nevím, ale je to hnus. Je to hnus? Umíte si představit, kdybyste hráli nějakou hru? Jo, teďka to berte jako obrazeně, jo, nevím, proč mě to napadlo. A že by vymysleli, že byste cítili třeba nějaký pachy z té hry, to by bylo cool. No něco podobného už funguje, já vím, že to udělali pro VRko, ale moc to úspěch nebylo. No to věřím, ale jako bylo by to hustý. Do budoucna. Ježišmara. Co mi to děje? Jo, počkej, se zastavíš a já seš v pohodě? Ne. Až teď jsem vyletěl nahoru, ale já lítám jak jas. Ježišmara, kam jsem to, až já jsem v nějaký ventilačce. Jo, dobrý, vrátilo tě. Co se dělo? Bože. Dokonce tady má i žába větra. Co je? Ty jsi se nechal napíchnout, co? Jo, já jsem se nepodívala směrem nahoru. Musíš se koukat, kam letíš, ne? A co se budem? Kdo víte? Mě tohle toho zrovna nejde jako směrem dolů, tak ani směrem nahoru. Nevím, mám takový asi blbý orientační smysl, že vždycky nevím, kam přímo mám jako uhybat s tím, kam. No, to je jedno. Jdeme dál. Ježišmarja, ještě to tady je fakt i dolů. Kriste. Hlavně, že to říkám, že mi to nejde. Já jsem, nevím jak to, že jsem umřel, protože jsem se to nedotknul, divný. Je možný, jestli tím paraplíčkem se z toho nedotknul. Jo, to je možný. Ještě musíš, nesmíš zapomínat, že máš ještě paraplíčko v ruce. A to mi připomíná.
To mi... Ježíš, pará, ona ta žába tady po nás jde. Do prčice, to skáču, kam mám jít? Kam mám jít? Jo, já tamhle musím něco zapnout, okej. Okay. To mi připomíná, když jste byli třeba malý. Měli jste taky parapíčko. Já si... Ty vole, zmáčkni to, dobrý. Nezmáčkla jsem to zpátky, ne, dobrý. Jo, už je tady! To fakt? Jo, ale dobrý, když umřeš, tak to furt máš zaplý, takže já jdu dál. Že dřív na různých poutích nebo matějských, teďka už jsem to extrémně dlouho teda neviděla, tak se tam prodávaly takový malý paraplíčka, třeba bílý, růžový, modrý, hnědý, to je úplně jedno, takový jako jak ze záclony nebo něco takového. A to bylo. Ježiš, to vůbec nevím teda. To vůbec nevíš, hele, já možná, kdybychom tady zapátrali jako do... Ježiš, ještě tamhle to musím zmáčknout, tak mám jít ne, to potom s tím odjedeš, podle mě. To je cool. Jedem spolu? No, ne, tady ne, tady musím, jo. Já to teďka, počkej, proč mě to nejede? Jaha, já jsem cestová. No ale tam do ještě nějaký tlačítko. To bude až potom, ne? Nebo... Můžu skočit někam dolů? Jo, okej, okay, už to chápu. Okej, okay, vrátím se zpátky. Tak se nevrátím zpátky, dobře, musím umřít. Už jsem to pochopil, ty musíš nejdřív dolů. Počkej, teď to cvaknu. Ty musíš nejdřív dolů. Cvaknout si tamhle to tlačítko. A ono ti tam ten kámen přijede tam na tu stranu, víš? Aha. Jo, a potom teda ty na to potom můžeš potom přeskočit, že jo, když tam budeš v té lokaci. No jasný, chápu. Takže šup. A já asi si sem takhle vlezu, abych cípnul, protože je jednodušší cesta. To se vůbec nedivím, já si udělám tady... Tohle? Vážně musíš mít zase coiny. No jsme si zmáčkli, tady si to zmáčknu a odjedu a jasný, chápu. Ano, to je takový jak most, kdyby se vám tam jako uspůsobil ten kus, který nám tam prostě chyběl. Jo, jo, jo. Jsem tam a tam nepřeskočím, ne? Jo, přeskočím. Bylo to jen tak tak. Tady, op, ježišmarja, tady toho zase máme víc. Takže my jdeme sem, tady něco zapnem. Ne, já furt jsem koukal, jakože co tady vlastně máš dělat. Tady něco zapnem. Ale já chci zároveň tady koníček, jo, a nevím, já jak vůbec, se tam... Tak máš vyskákat, aha, co to s tím, jo, aha, ty si to natočíš, aha. Můžeš na to vyskočit, demente, dobrý. Budu to nějaký zabugovaný, nebo ty to můžeš táhnout někam, ty když to podržíš Ečkem, tak ty to můžeš odtáhnout, takže ty si to musíš přehodit sem, aby si mohla vylézt nahoru. Jo, počkej, a co když to dám jenom sem? Nebo taky možnost dát to jenom tamhle, ano. A jenom tohle to ještě posunu, tenhle ten malej. Je velmi, že vždycky na to musíte koukat, na to Ečko, abyste to jako zmáčkli, jo. Ne, že by to bylo něco nepraktického, ale trošku vás to zdržuje, ale zase nutí vás to fakt jako něco dělat. Jako jo, no, nicméně jsem se tam dostal ještě rychleji, jak ty, já jsem tam měl dvě věci a čus. Já jsem čekala, že tady ještě něco je do prdele. Ne. Takže tady to ještě musím před... Ježíš, no tak to je ale hou. No, že to je? To by mi mohlo stačit, ne? Se ji budu doufat. Teďka to mrňavý, na který my vyskočíme. Tak ten zbytek. Chápu, že to mělo asi být dělený, že tohle to dáte k tomu šutru, ten prostřední dáte mezi ty dva šutry a vlastně tohleto skákací dáte mezi tohleto. Do prdele, tak to musím dát blíž. Já tam dal jenom dva šutráky, no. Jenom no, ten, co tě vyhodí nahoru, no. Já právě to tam chci taky dát, no. No. Nevím, nevím, trošku mi to trvalo, ale to nevadí. Nevím ani... Více. Ale prd. Ani nevím, kolik těch coinů, já jsem teďka sebrala vlastně druhé, jo. Jestli byl to hashtag jako dva, nebo taky ne. A tohle je... Je, zase ty koule podělaný zelený. Ale ono to jede nahoru. Co jede nahoru? Ty koule? Ne, já je mám doma v rovině. Jak já ne, mě to jezdí nahoru. Co? Tím je pro mě, že jo. Dobrý, tak, já dobrý. To tady teda přeskáču. A nevím, proč jsme mohli skákat i tam rovně, nebo jestli sem jsme museli jít nejdřív. Já taky teď nevím právě, teďku se ne, říkám. Ne, tady máš zase více těch, jo. Více možností. Tak doufám, že jsme si nevybrali tu víc hard, jo, ale doufám. Do prdele, já jsem si ale vybrala tu špatnou. Dobrý, tak ne, já jdu. Běž ne, běž tudy furt a ne, vás... v pohodě, mám to. Jak jsi tam dostal tak rychle? Šla se. Ta žába má u sebe coin. Takže Maki jde pro coin, chápu. Ale dobrý, teďka už po mě nestřílí. Bože, hledáme nějaký autíčko, nebo co to je? Ježiš, ne, my zase pojedeme, to mi nejde. Hlavně v první osobě, co? No, to co napřed. Ježiš má. Ježiš, tady jsou i ně... Ježiš,
Ježiš, no tak to si ty boosty brát nebudu, to bylo jako extrémně, jako extrémní. No, to teda, ty, to je takový nepříjemný trošku, no ale někdy občas musíš. Zatáčí to velice zajímavě a já nevím, jestli teda na tohleto, jako... Co? Mně se to autíčko převrhlo nějak a znova se to nějak dalo v pohodě a znova se to jako dalo v cajku. Jo, teď se mi taky převrhlo. Jo, dobrý, jedu, dobrý. Hele, ne, já už by se... Souboj, ježiš, my po ní hážeme mouchy! No má střílíš mouchy po ní, no, to je fakt divný. Ne, můžu to držet, nebo to musím mačkat, asi mačkat. Mačkej, prosím tě, ne, ty po ní nestříš, ty jako krmíš. Podle mě. Jasně, aby po nás nešlo. To je hustý. Teďka, je pravda, teďka jsem taky masažku jednu zabila u nás v ložnici, byla fakt obří a pěkně to křupla. No nic. A hlavně do pavouka, fuj, to byl nechutný. Dneska jsem zabývala pavouka. Ona měla asi prasknout, typuju. Jo, že jsi ji přikrmila. Jo, přesně tak. Běžíme dál, než jen, ale trošku mi přijde jako, že moje ručičky v Robloxu jsou velice extrémně jako hubení. Měla no, bych jako asi více lehce. Papat taky. To neříkej radši před radikalem. To je taky pravda. A navíc asi to nebyl konec, protože tady máme další pokračování v podstatě, že jdeme dál, jak do hradu jejího. No, nebo nechcem se teďko my stát právě tím žabým králem, mi to tak přijde. Jo. Jako vypadá to na to zatím. Tak, hlavně se nenech kuchnout, jo? Hele, náhodně jsem to proskákala, ale zvládla jsem to takže poradit. Teďka to tady obejdeme. Ano, jdeme se sednout na trůn. Ježiš, máma, že jsme teďko žabým králem. Aha, jsem král. Ježiš, Maria. Chtěla být královnou. To je fakt divný, že jsme žabým králem teď. Jo, jinak, jasný. Jak to sakra můžete docílit za 2 sekundy, nebo za 10 sekund, za 29 sekund, za minutu? To je ale houby. Nevím, to byl nějaký hack, no. No, asi tak. Otočila bych se, bohužel to mi nejde. Vážně to tady někdo hrál 9 hodin a 45 minut. Bože. No nevadí, budem koukat tady na Vendu. Já doufám, že se vám to líbilo. Mně moc bylo to takový kouzelný, upřímně. Hodilo by se to jako s tématikou, nějakou pohádkovou tématikou. Nebo takhle to na mě aspoň působil i ta hezká hudba k tomu. Tak, takže doufám, že se vám to líbilo. Zahrajte si to, my se uvidíme příště. Mějte se krásně a čus. Čus.